Gente, lidi, zdraví vás, kauz 220033 a se mnou je tu Danice Kená 34. No, dneska bude, tenhle vlog bude o takových srandičkách, seznámení a řekneme vám, že zítra, pokud nebude pršet, půjdeme na pouť, Daneček veme mobil, natáčíme to z mobilu, takže nemáme moc dobré podmínky. Co k tomu chceš říct, Dane? No, chtěla jsem říct, že bydlíme taky v Chodově. Brzo budeme mít narozeniny. A budeme mít... Mně bude 24. Mně bude 14. A budeme mít kloběžky freestyle, jestli znáte někdo. Ne, kecáme, mně bude 10 a je mu 11. Takhle. No, když tak budeme brát ven mobil a budeme vás třeba seznamovat, jak skočit. Schody takový větší, asi takovýhle, přesně. Budeme dělat i nějaký challenge, třeba s kolou, nebo tak nějaký věci. Pak třeba chili papričky, nebo kdo si to. Prostě budeme skákat 360, ne. Prostě. Budeme si i učit a pak až něco budeme umět, tak vám to třeba... Budeme natáčet Minecraft, přesně. Team Fortress 2. Hele, ale teď mě něco napadlo, Danečku. My můžeme natočit War of Tanks. Teď. A jo. No, zkusíme, jestli to bude dobrá grafika, když ne, tak nevadí. No, nevím, dneska jak bude dlouhý video, protože... Protože jo, je večer, je asi, je po... 5 minut po půl devátý. Jo. 8, no to je jedno. No prostě budeme dělat různý kouzla, třeba kouzla jak zmizet korunu a takovýhle srandičky, prostě věcičky. A řekneme vám i jak na to třeba. Jo, no. Tak dneska už by to mohlo být všechno. Asi jo. Jdeme možná natočit The War of Things, tak zatím čau.